Ahoj, vidíte to Beříku, dneska vám ukážu moje Monster High, takže po oblíbenosti. A zatím jsem to špatně jenom rukou, takže to budu ukazovat nějak takhle. Takže je tady tahle. Takhle. Ukážu z druhé strany. Já bych ji vyměnil. Takže já ji vyměním. Jako panenku. Bo pačpáka. Ale myslím, že se více venkovi to nebylo. Nebo panenku za panenku. Pačpáky. Je tady tahle opera. Jako druhá. Prostě. To tady divně. Já nevím, jestli to vidíte skoro stejně, ale tady to bylo také červené tady ty šaty. Já vím, prostě neuměla jsem to nějak jinak zaostřit takového, protože to bylo tak úplně hnusné. Vidíme, jak vypadají. Tak je tady tahle. To vypadá úplně normálně, vidíte? Takhle. Tady. Pardon za ten zas. Pak je tady toto. A nevím, kde má čelenku a boty, ale to asi se někdy dal. A ten náramek jeden jsem stačila, tak další, ale malý. Pak nová, sprusu nová. Já jsem prostě hotová. Nevím, asi panenka. Pardon. Panenky. Na všechno. Nic nechybí. Panenka. Ale to nevadí. Je taky nevadí za nic. Panenky. No a jdeme na ty malovátka. Počkejte, já to udělám. Ukážu vám asi všechno, co mám. Je to hodně dlouho. Máme to společně. Nevšimejte si na ten rámus. A tolik toho to slyšíte. Tohle tak bude věc. Nebudete budu ukazovat rychle. Ale docela hodně toho. Malovat taková voně na pusu a tak, jo, takže nebudu dávat do toho, takže je to jedno, jak to bude, ale já tady nebudu dávat to, co si vezmu do ruky. Je to taky stín, takže jestli nevím, co něco jenom zajdu. Já teď to musím udělat, a to budete vidět líp. Takže budu se s tím mluvat, ale aspoň to budu. Tady je taková prostě bílá, taková špitivá šedá, tady trošičku tmavší a tady je úplně černá a tady je taková mezerka na to. Takže já nevím, jestli to vidíte, ale prostě to nejde vidět. Tak, to je také tmavé. Další stíny. Pardon, já to musím udělat, protože jinak mi to nejde udělat. Udělat prostě, víte, co jsem myslela. Tak. Tady je taková světla, tady trošičku mladá hezká. Tady trošičku taková zelenovka a tady je nejtmavší. Co to dává? Jako další, tady jsou moje malovátka, ty co teď vidíte, jo? A pak vám ukážu upači. Já se teď musím trošku nevýznam z té malovátka. Tady prostě taková, tady taková, to vidíte asi jinak tu barvu. Ona je taková, jakože kdyby kahnila trošičku. Fialová světle, tmavší, fialová, nejtmavší, taková spitivá bílá, taková šuktounská, taková prostě taková spitivá, za to trošičku s hnědou, tady je hnědá, tady je trošičku více. A tady je takové zrcátko.
Moc odpatí. Já se v tom nezvědnám, ale prostě odpatí, jo. Je to taky jako, ale jsem trošičku do toho malovala. Bílé odpatí jsou... Počkejte, teďka ještě 2 malovátka odpatí a pak už tam nejsou vůbec. Pardon, prostě. To ukážu najednou prostě. Tady je to, tady co bylo k tomu, tady dole je taková malá. To ještě teď vím, že to nechce být prostě těžké. To je malovátka. Takže ty kluci jsou odpatí, se vám tady jasné. A tyhle ty jsou malé, jsem malá, takže to se má prostě. No, takže tak můžete pokládat někdy otázku, napište a já vám budu odpovídat. Tak máte, tady máte takové. To je odpatí, myslím, že. Tady tenhle je taky odpatí. Tady tenhle je můj, tomu byl. A tady tenhle ten odpatí. A ne, a tady ten je můj, tady ten je můj, tady ten je můj. Potom, počkejte, myslím, že tady jsem ještě našel něco na malování na oči. Jo, tohle je taky na oči. To vidíte, taky cpítivé. A moc se mi to líbí. A i když to u mě vypadá jakože hezky, ale i tak to je hnusnější. Takovou různě štečky, jo. Takovou různě štece. Takže. Tady máte takový šteteček. Další tady. To bylo odpatí, teďka tady ten je taky odpatí. Ale tady ten je krásný, tam je taky měkoučký. Tady tenhle je taky odpatí. Tady tenhle ten je taky odpatí. Tady nevím, co to je, ale to taky nevím. Tady tenhle ten je taky odpatí. Tady tenhle ten je taky odpatí. Tady tenhle ten je můj. A ještě jsem tady myslím, že měla na malý, jo, a tohle ten je můj. Tak a to vše. Teď jdeme na ty prostě různé věci. Voňavky, cpitky, jo, blablabla. Jakože třeba voňavku, krémy, jo. Pak jdeme na prostě pak. Takže tady tohle, ta voňavka, ta je moje. Tady nemá žádnou voňavku. Já jsem tam nechtěl někdo. Dneska. Tady takové tohle, to je moje. Patě má 2. Tady máme strouhátko. Tady mám nějakou voňavku, to opatí. Je to tak ode mě taky cpitivé, hezké. Srdíčka ze zlata. Krém. Záku. Tohle někam, že říkala proti bacilu, nebo něco líbit, něco šá, nebo já nevím, co to říkala. To je moje zasenka. Tak počkejte, teďka já si to budu muset dát na bok, protože tolik laků jste ani nikdy neviděli, já jsem taká
taková ukradená. To mi dělal Nikola, ten spray na ty co ten, tady tohle to mi je taky, mentolový. Teďkom jdeme na, a pak tady jdeme teda ty rutěnky. Já jsem jí dala jednu rutěnku takovouhle, akorát, že fialovou a tahle je hezčí na mě a tady tohle je taky. Takže to je tak. Ne. A jdeme na ten lak. Vlastně nebudu říkat úplně, už jsem myslím na ten lak. To je jako kdyby tady to vidíte zelené, ale jinak to je žlutý. Hezký barvy. To je prostě cpitky, nebo to je cpitky. A ještě tam taková průhledna a tady prostě jenom zelená. Zelená to průhledná s tím a to je hezké. Cpičivá stříbrná. Tohle to je od Moz a to se mi nejvíce líbí. Jako vy to vidíte jinak, ale tady to je strašně hezká. Tady tahle ta. Ale vážně. To je jiný řeč. Pardon, nesmím mít ruky, jinak já se tady to nezvládnu. Tak, naopak, počkejte. Dokážu ještě jednou ten lak. 12 minut. Teda se moc nebudete koukat. Moc chtít nebudete koukat. Vlastně tady ty jsou skoro stejné značky. No ne, to nejsou stejné. Růžový cvičí. Tady je žlutý, vy to vidíte zase trošičku zelené. Ještě pár laků už to bude. Tady je taky zlatý. To je taky červený, to vidíte oranžový. Vidíte zase oranžový, nevidím. Ještě 4 laky. Průhledný. Tak 3 už. Taky fialový. Ještě 2. Fialové taky cpitivý, ale vy to nevidíte, vy to vidíte jinak. Možná. Tady taky bílý cpitivý. No, takže. Tohle by bylo asi vše. Protože to tak dlouho trvá, takže mi už musím končit. Ahoj. Jo, já jsem ještě... vážně, to jsem chtěla... Prostě já za to nemůžu. Prostě já asi s tím končením budu končit. Jo, někoho třeba to zarazí, ale... Prostě já to... Zatím. Nemám ani jeden like. Nemám ani jednu 5, ne, že ty 5, co jste viděli, tak to bylo asi ode mě, protože jsem to chtěla ukázat někomu, tak jsem to nechtěla zase. Prostě někdo mi nedává 5, nic. Prostě to chápete a lepo se kulíšek je lepší, jo. Prostě se kulíšek neskončí a teď zase psát, že začíná a na ní dívám a je neskvělá. Kdyby byla někdy jako ona. Nebo LPS Bibi. LPS Lucy teda. Taky skvělá. A prostě já nejsem tak skvělá, tak já jsem pokončit. Asi mi dáte like, asi 5 nebo 10, nebo aspoň 5, 10 nebo 5.
No tak aspoň přestanu končit, ale asi jo tak. Ahoj.